Žena z reportáže Marcely Sobotkové už dvakrát byla odsouzena za podvod, dokonce si odseděla nějaký čas ve vězení. Přesto nyní pod novým jménem a na druhém konci republiky zkouší stejné triky znovu. A už se ozývají další klienti, kteří se cítí jejím jednáním poškozeni. Jsou její aktivity tentokrát v mezích zákona? A vy jste platila tedy jaké ty zálohy? Vždycky jsme se domluvili na nemovitosti, takže to bylo od nějakých 30 do nějakých 100 000 korun. Vypadalo to věrohodně, teď ale vidím, že to právě bylo asi napsané proto, aby mohli připravit člověka o peníze. Tato smlouva je sepsaná velice dobře, s tím, že ona v té smlouvě se v podstatě zavazuje, že zprostředkuje jakoby tu koupi té nemovitosti, ale ta záloha má hradit právní, poradenský a konzultační služby. Služby jsou vždy klientům v souladu s uzavřenou smlouvou poskytovány řádně a v odpovídající kvalitě. Nikdy žádný z klientů rozsah poskytovaných služeb nereklamoval či nerozporoval. Firmy Precis Consulting a PK Precis mají svou základnu v České Skalici ve východních Čechách. Podstatou jejich biznisu je obchod s realitami. Klientům za výhodnou cenu nabízejí domy, byty a pozemky, které jsou předmětem probíhajících insolvenčních nebo exekučních řízení. Pokud klient projeví o takovou nemovitost zájem, firmy mu nabízejí kompletní servis k tomu, aby získal nemovitost do svého vlastnictví. Za tento servis si účtují poplatky v řádech desítek tisíc korun. Řada klientů dnes ale jejich služby kritizuje s tím, že i když zaplatili, nemovitost nakonec stejně nezískali a obvinují vedení společností z podvodu. Celý tento biznis řídí Martina Purdiaková, která se prezentuje jako ředitelka a firemní právnička. Dobrý den. Marcela Sobotková, dobrý den, já scháním paní Purdiakovou. Haló? Vydržte chvilinku, my se musím podívat, co tady je. Jo, dobře, děkuju. Pana Martina S. zaujal před 2 lety jejich inzerát nabízející dům v Pardubicích se 3 bytovými jednotkami za 6,3 milionů korun. Řekněme, ta cena byla jako nějaká nižší hranice nějaký odhadní ceny, takže přišlo to jako, že to není nic, jak bych to řekl, ustřelenýho, že by to bylo nějak jako hodně podhodnocený, to ne. Nemovitost v tu dobu nebyla právně volná, s jejím majitelem probíhalo exekuční řízení. Na domě vázlo zástavní právo banky a byl nařízen jeho prodej v dražbě. Martin S. byl ale zástupci firmy Precis Consulting ujišťován o tom, že to pro ně nepředstavuje žádný problém. Nemovitost prý získají z přímého prodeje mimo dražbu a on se tak během několika měsíců stane jejím novým vlastníkem. Podepsal tedy s Precis Consulting smlouvu, zaplatil 36 000 korun a čekal. Od té doby se nedělo vůbec nic. Akorát na mé urgence mi odepsala z začátku ta Purdiaková, nebo jak se jmenuje, nějaký maily. A v moment, kdy utek rok a nedělo se nic, tak pak mě reagovala jenom, že je na dovolený, nebo se omlouvá, že teď je zase mimo republiku a nevím, prostě výmluvy. Tak jsem požádal o odstoupení a vratku těch peněz. No, od té doby mě už nepřišel žádný mail od nich. Takže de facto se na mě jako vykašlali. Při pohledu do katastru nemovitostí dům v Pardubicích i po 2 letech patří stále původnímu majiteli a exekuční řízení stále běží. Kontaktovali jsme příslušného exekutora s dotazem, zda byl či je v nějakém kontaktu s paní Purdiakovou či firmami, které zastupuje. Soudní exekutor je vázán mlčenlivostí, nemůže tady ke konkrétní kauze sdělit nic bližšího. Obecně však s paní Purdiakovou ani ostatními společnostmi v uvedeném smyslu v kontaktu nejsme v žádné kauze. Firmy Precis Consulting a PK Precis uzavírají se zájemci o nemovitosti takzvanou smlouvu o poskytnutí konzultačních, poradenských a realitních služeb. Přestože klient může nabít mylného dojmu, že mu firmy ve chvíli, kdy zaplatí poplatky v řádech 10 000, získání nemovitosti de facto garantují, realita je jiná. V první fázi totiž klienti platí pouze za konzultace a poradenství. Firmy jim pak naposílají nejrůznější dokumenty typu výpisu z katastru nebo dražební vyhlášky, které jsou běžně veřejně dostupné pro každého, případně obešlou s nabídkami na odkup exekutory a insolvenční správce. Teprve pokud by skutečně došlo k tomu, že pro klienta zajistí nemovitost prodejem mimo dražbu, jak stojí ve smlouvě, účtovali by si z této transakce provizi ve výši 6 až 9 % kupní ceny nemovitosti. Podle právního zástupce několika klientů má paní Purdiaková business model dobře promyšlený. I kdyby nedošlo v podstatě k získání té nemovitosti, tak v podstatě ona si dělá nárok v podstatě na tu zálohu. Všechny případy, já už jsem slyšel řádově
20, 30, 40 případech, tak všechny případy šly jako přes kopírák. S tím, že ona naslibovala to, že ty nemovitosti právě koupí mimo tu dražbu za zvýhodněné podmínky a za to v podstatě dostane jakoby svoji provizi a nějakou zálohu, která měla jít na v podstatě konzultační, poradenský a právní služby. Tak se omlouvám, já jsem si nevšimla, paní Prudjaková už zde dneska není. Není už, jo? Ne. A kde bych ji sehnala? Protože já jsem novinářka, já jsem z televize Prima, ráda bych ji položila několik otázek ohledně toho jejího Tak v biznesu. tuto chvíli opravdu netuším, že byste mohla najít. Mladá podnikatelka z Trutnovska si loni v létě postupně vybrala z nabídky Precis Consulting a PK Precis hned 7 nemovitostí, o které měla zájem. Šlo převážně o byty v Praze a Hradci Králové, které směřovaly do dražby. Bylo mi řečeno, že nemovitosti zajistí přes insolvenčního správce nebo přes dražby. Přes dražby jsem to odmítla, protože to umím udělat sama, takže pro mě by to bylo úplně zbytečný. Takže jsme se domluvili, že mě budou nabízet pouze byty přes insolvenční správce. Podnikatelka tedy podepsala smlouvy o poskytnutí konzultačních, poradenských a realitních služeb na všech 7 nemovitostí a zaplatila poplatky v celkové výši 320 000. Podle dohodnutého harmonogramu měla pak nemovitosti získávat do svého vlastnictví přímým prodejem od exekutorů či insolvenčních správců v horizontu 6 až 9 měsíců. Čas běžel, ale žádný z bytů stále nebyl k mání. Už mě to začalo být divný, už jsem se v tom začala víc hrabat a zajímat se o to. A zjistila jsem, že ta jedna bytová jednotka je přepsána na někoho jiného. Tak jsem ji vyfotila screenshotem vlastně to LVčko, poslala jsem jí ho a napsala jsem jí prostě, co tohle to má znamenat, že tam je úplně někdo jiný napsaný. Ona mi na to odpověděla, že to není někdo jiný, že s nima spolupracuje a že se nemám ničeho bát, že prostě všechno je v pořádku. Což mi nedalo, tak ještě ten den jsem sedla do auta, jela jsem za tím dotyčným pánem, který byl zapsaný na katastru, se ho na to zeptat. Celý příběh jsem mu odvyprávěla a bylo mi sděleno, že tu paní nikdy neviděl, s tou společností nemá nic společného a byt normálně vydražil od exekutora. Proto jsem se o to začala zajímat víc, začala vlastně i u těch dalších bytových jednotek a zjistila jsem, že vůbec jako neděje se nic, co by mělo víc k tomu, aby ty nemovitosti předala. U vás došlo k nějakému jednání o vrácení peněz? Určitě. Právník ji posílal, protože my jsme jí poslali výpovědi smluv, když jsme se dozvěděli to, co jsme se dozvěděli a žádali jsme ji, aby mě tu částku vrátila. A bohužel paní Prudjaková si vždycky otevře datovou schránku, ale tím to skončí. Dál už nereaguje, nekomunikuje, nic. No a dáte mi na ní nějaké spojení, protože já bych ji ráda kontaktovala. Já vám na ní kontakt předat žádný nemůžu. Poté, co jsme tedy neuspěli se snahou o osobní setkání s paní Purdjakovou z důvodu nepřítomnosti ve firmě, přestože její auto po celou dobu stálo zaparkované ve dvoře, sehnali jsme na ní telefon. Ten ovšem nezvedla a na zprávu z žádosti o vyjádření na kameru reagovala odmítavě s tím, že písemné dotazy máme směřovat do datové schránky. Po několika dnech přišlo obšírné vyjádření, ve kterém zdůrazňuje, že podnikání je v mezích zákona. Proti našim společnostem byla v minulém a v tomto roce vedena ze strany obchodních partnerů, klientů, řada kontrol a podnětů k prošetření naší činnosti. Kontrola byla vedena ze strany tzv. Rejstříkového soudu, živnostenského úřadu, finančního úřadu, úřadu pro ochranu osobních údajů, ale také ze strany například Policie České republiky. A nikdo z dotčených subjektů k dnešnímu dni na činnostech našich společností nezhledal nic nezákonného, podvodného či v rozporu se zákony České republiky. Krom toho prý policie ověřovala v konkrétních případech přímo u exekutorů a insolvenčních správců, zda společnosti vykazovaly nějakou aktivitu k tomu, aby pro klienty nemovitost získali a na základě zjištění, že tomu tak skutečně bylo, trestní oznámení odložila. A dodává. Klienti před úhradou ceny za námi poskytnuté služby přesně znají rozsah námi poskytovaných služeb a především tuto cenu a tímto svým podpisem vyslovují taktéž souhlas. Není pravdou ani to, že s klienty není komunikováno. S klienty komunikují poradci a zástupci společnosti, a to formou osobních schůzek, dále formou e-mailových zpráv či telefonicky. Jednatelem a majitelem Precis Consulting je životní partner Martiny Purdjakové. Ve firmě PK Precis dělá jednatelku její blízká spolupracovnice. Ona sama, jak už jsme zmínili, vystupuje před klienty jako ředitelka a firemní právnička, ale ve statutárních orgánech společností nefiguruje.
Má totiž poměrně problematickou minulost. Než přesídlila do východních Čech, žila na Karlovarsku. Tehdy ještě používala jméno Hrbková po svém dnes již ex-manželovi. Tam v letech 2005 až 10 pracovala jako asistentka v advokátní kanceláři a nevzpomínají tam na ní zrovna nejlépe. Ona u mě pracovala jako asistentka, jo, ale tenkrát to bylo dovoleno, že mohla chodit i po soudech nebo jednat s klientama. No a přestože nesměla brát peníze, protože to nebyla vůbec její záležitost, tak s klientama po tajmu prostě uzavírala dohody, brala od nich peníze a neodevzdávala je. Za podvod byla odsouzena karlovarským soudem hned 2krát, podruhé už dostala nepodmíněný trest. Obžalovaná uváděla v omyl jednotlivé zájemce o koupi bytů. Inkasovala od nich zálohy, i když věděla, že byty nejsou na prodej ani k pronájmu a že k takovému jednání nemá zmocnění majitelů bytů ani příslušné realitní kanceláře. Pod záminkou poskytnutí právních služeb vylákala i zálohy od zájemců. Právní služby neposkytla a finanční prostředky si ponechala na úhradu svých dluhů a exekucí. Obžalovaná se takového jednání dopustila, ačkoliv již byla za podvodné jednání dříve odsouzena. V té době, tedy v letech 2013 až 14, běžně používala titul magistra. Podle jejího bývalého zaměstnavatele doktora Malého, ale neoprávněně. Magistra podle mých informací není, jestli něco, tak maximálně bakalářka. Po odpykání části trestu ve vězení byla propuštěna na podmínku. Znovu o sobě dává vědět v souvislosti s firmami Precis Consulting a PK Precis. Zde už působí pod rodným jménem Purdiaková. Zajímalo nás, jak je to s jejím právnickým vzděláním dnes, když ve firmní komunikaci opět používá titul MGR. Ve svém písemném vyjádření ale vyhodnotila dotaz na to, kde konkrétně svůj titul získala, jako dotaz osobní povahy a odmítla na něj odpovědět. Za zmínku stojí, že pod své písemné vyjádření pro nás se nepodepsala ani s titulem, ani bez. Stejně tak se odmítla vyjádřit k informacím, které jsme získali z komory exekutorů, a to, že v současné době je na její osobu vedeno 25 vykonatelných exekucí v celkové výši 1,5 milionu korun. Vraťme se ale zpět k jejímu biznisu s nemovitostmi v dražbách. Přestože policie už jedno trestní oznámení na její podnikání odložila s tím, že se o podvod nejedná, někteří klienti to nevzdávají a obrátili se na policii znovu. Já jsem zcela přesvědčen, že v podstatě paní Purdiaková svým jednáním mohla naplnit skutkovou podstatu trestného činu podvodu s tím, že své klienty uváděla v omyl a na základě toho, že uvedla v omyl, si získala prospěch pro sebe. Případem se zabýváme. Byly zahájeny úkony trestního řízení pro přečin podvodu. S ohledem na probíhající trestní řízení však nebudeme sdělovat více informací. I potom, co jsem mluvila s dalšíma lidma, tak si prostě myslím, že jde jen o ty zálohy a o nic jiného tam vůbec nejde. O to, aby z lidí dostala ty zálohy a pak už jakoby, ona to řeší, ona si vytáhne výpis exekucí, obepíše, ale neudělá nic, co by jí vedlo k tomu, aby ten obchod dokončila prostě. Martina Purdiaková na konkrétní otázku, jak vysoká je úspěšnost jejich obchodů, tedy kolika klientům zajistili společnosti Precis Consulting a PK Precis za dobu existence nemovitosti s insolvencí či exekucí do jejich vlastnictví, odpověděla následovně. Uvádíme opětovně, že s klienty uzavíráme smlouvy o poskytnutí poradenských, konzultačních a realitních služeb. A tyto služby ve 100% případů vždy klientům poskytujeme v odpovídající kvalitě.